Ladena, ty. Natoč se, jaký máš Bin Laden na hlavě. Krásný chlapeček. No tak jdem, jak to, že to nesíš v ruce, proč to netáhneš po kolečkách? Tam byly kostky. No, to jezdí po kostkách. Ale blbě. Jenom takovej výlet prodloužený, teda víkend prodloužený. Nechám, kde ty na to budeš, ty to vítáš. Já jsem vydržovaný. Vidíte, netočím ze spoda. Že ten foťák je nad tebou. Jako prostě ty jsi tady? Foťák je tady. Nemáš to ze spoda. Nejsi tak vysoká, nemyslí si. Co z toho budu mít já? Jaká bude provize? Tak já nevím. Dohodneme se na nějakým objemu v kindrtě. Tedy za každého klienta, kterého ti dohodím, chci 5 kindr. 4? Jako 5. Koupíš to normálně někde ve slevě, že jo? 4,5? Ne, 5. Já nejdu prostě dolů. Nedávám slevy. Ty nedáváš slevy? Ne, zapamatuji si. No, ale mě vždycky každý dá slevy. No, ale já ti nedávám slevu. No, tak jo, tak 5 kindr, ne. Já skočím u Čelkovi, ten ho mývá za dobrý pražu. Jdeš autobusovým zájezdem do Španělska? No. Na 3 dny. Jenom dojedu tam a se otočím. A to budeš stát celou cestu? To bude dost náročný, ne? To bylo levnější. Kolik je sleva? Kolik stojí sezení? A kolik je to drahší? No jednou. Hele, trénovala jsi nějak speciálně na tu cestu, abys to ustála? Jo. Keci. No, to je pravda. Hele, a jsou na to nějaké testy, než ti prodají lístek, nebo? Nejsou. To je divné, ale. Chceš říct, že pracuješ? No. Tak to se nesmí zastavit, to je prostě, jako to jede, jo? Mi dali dětskou lžičku. To je asi desertní bydlička, nebo pši. Hele. Vidíš to? No, krtka? Ne, krtka. Respektive, co nevidíš? A co nevidím? No, někdo mi sliboval skákací hrad. A on tam není, on jim žil zrušený. No tak to je tragédie, chvíli. Co jsi říkala? Jestli mu to mám dát raze nebo ledy. Kdo to je? Nějací zasraní brňáci. Draze. Jsem pro. Co tam furt ťukáš? Co mi nevěnuješ? A co bys chtěl dělat? Chtěl jít pozorovat letadla. Jsme na letišti. Čekáme na letadlo, které letí, nevím za jak dlouho. A máma se mi nevěnuje. Vůbec. Pracuje. Zase pracuje. Ne totiž workaholic. Když letí na dovolenou, pracuje. Zase zpoždění. Kolik myslíš, že máme zpoždění? Myslím, že budeme mít tak půl hodiny. Už tě tam pouštěj. Díky vám. To bude mela. Půl hodiny máme zpoždění. To je hodně. Dámy a pánové, vítejte v Malaze. Místní čas je 21 hodin 55 minut a věnkuji to podle vzduchu 12 stupňů Celsia.
Jaký je tedy dneska plán? Jde si na pobřeží. Na pobřeží čeho? Moře. Jsme, kde tu jsme? V nějakém městě a jdeme k moru. Ne, jak se jmenuje? Neira? Neira? Nevím, možná. Negra? Ne. Tak ty jsi to zadával do té navigace. No, prostě jsme v nějakém městě u pobřeží a jdeme logicky na beach, jo, když jsme u pobřeží. Jdeme na beach. Ale dneska se koupat nebudem. Jo, ale není tam bay. Hmm. Bohužel. Ale zase tam beach, doufám. Hmm. Tady jo. Už dneska je nám to prd platný, protože ještě není takový teplo, aby jsme se koupali. Proč se nejdeš podívat na propast? Já jsem dala se podívat na propast. Ale že jsi utekla, ale utekla si. Já ty výšky nemám moc ráda. No. Takže máme tady druhý ráno. Venku je dost hnusně, takže pojedeme do Ronda, nebo jak se to jmenuje. Je tam taková šluchta dolů a na kraji město. Máme třetí den, poslední den, venku se trochu vyjasnilo a my jdeme kolem tady toho jezera, rybníků nebo přehrady, nebo co to je. No, prostě je tam voda. Venku svítí sluníčko, konečně. Hmm. Je to tak. Hezky, a jdeme na vycházku. Bereš mapu? Mapu? Mapu. Kde je mapa? Nevím. Asi na pokoji. Tak mapu neberu tím pádem. Jsme u jezera. Jako španělské v pohodě, jo. Ale vadí mi, že všechny nápisy jsou španělsky. A já španělsky neumím, takže jim nerozumím. Bez překladu všechno, veď? To i Francouzi už jsou dál. Už i Francouzi jsou dál, a to je co říct. Thank you.
takže už jsme na letišti. Z Malagy videa nemám, protože se mi nechtělo a zapomněl jsem si baterku v autě. Máme akorát natočenou chobotnici exhibicionistů. No, a to je vlastně z Malagy všechno. Ale bylo to tam fajn. Takže na to, že jsme museli šlapat na zasraně vysoký kopec. Na jak se to jmenuje? Alcatraz? Ne. No prostě nějaká tvrz. Tam jsme šlapali. A teď čekáme už jenom na letadlo dobu. Takže čus.